Papež František obdržel, když bylo 110 let výročí Harley Davidson, tady tuto motorku a potom mu ještě předali koženou bundu. Papež František říkal, že asi na té motorce jezdit nebude, ale rozhodl se, že ji věnuje do aukční síně v Paříži a finanční prostředky, za které bude tato motorka vydražena, věnuje na pomoc bezdomovcům na římském nádraží Termini a ještě na opravu jednoho kostela. Gracias.